vám to mám za postřejší kavárenský důvod a znáte spálku. Tak, halo, slyšíte mě? A se mluvám, že vypadám jako z Helplinky nebo z nějakého kolcentra, ale já potřebuji pracovat na počítači a s mikrofonem bych to nezvládl, takže znáte mě nejen z Falco, ale taky z Transistoru nebo z Katányho a podobně. A dneska bych vám chtěl ukázat teda praktické věci, jak můžete ty vaše data zvizualizovat. Samozřejmě to téma si úplně říká i o nějakou zajímavou přednášku, formu přednášky, to znamená samozřejmě ideální nástroj byl Prezi, nějaké krásné přelety nad mapami, následně zájezdy do toho a výjezdy. Bohužel na to samozřejmě nebyl čas, protože to bych si musel začít připravovat někdy už od 1. března, jak jsem plánoval, ne od úterý, takže bude jeden starý dobrý PowerPoint. Pravým důvodem samozřejmě není to, že bych neměl čas, ale že nechci, aby forma převážela nad obsahem, tak jak je u Prezi prezentací zvykem. Občas si sice přepnu do prohlížeče, ale z něho půjdu zpět do PowerPointu, takže se případně nebojte. Kdybyste se něco chtěli v kruhu zeptat, tak se rovnou ptejte a hlásit se nemusíte. Za ilustrační obrázky děkuji službě Google a můžeme tedy začít. První bude takový úvod po mně, abyste jako řekl, proč jsem tady vůbec. Za prvé, tak vystudoval jsem fakultu informatiky, to je pro pana děkana, aby viděl, že mám titul a můžu dostat za to zaplaceno, protože pan děkan si myslí, že nemá titul, nemůže být expertem. Podle pana kolegy Stoly, Neslámy, z Inflow, jsem nic mezi expertem a impertem pravděpodobně. A naposledy jsem učil sedmou třídu na základní škole, takže vám budu mluvit trošičku jako infantilně, tak to není kvůli tomu, že bych si o vás myslel, že jste sedmá třída, ale kvůli tomu, že vám jako ještě zmiňoval ten zvyk. Podíval jsem se jako sám na některých praktických vizualizacích dat tady pro Brněnské občanské sdružení Brnění, týkající se hazardu a jižního centra, k tomu se potom ještě dostanu. Mám problém, jak už tehdy jsem dělal na tom Gimplu, že mi říkali, že občas mluvím moc rychle, když chci něco říct a myslím, že to musím říct rychle, občas demolím, tak jsem tady nasadil několik dobrovolníků do publika, kteří mi budou dávat signály, pokud je třeba být demolit, nebo mluvit rychle, ale klidně se přes ty ostatní. Sleduju tady Twitter, hashtag vizualizace, takže kdybyste mi něco chtěli říct a báli se přihlásit, nebo se báli, že se to nevšimnu, tak mi tady můžete napsat, jako hashtag vizualizace, hashtag nedrmol, nebo hashtag zpomal. Budu se snažit tím řídit. Že přednáška se dělí tradičně do tří části, jako všechny osnovy, co jsem kdy viděl, bude úvod, potom bude start a na konci se dostaneme i k závěru. Úvodu bych chtěl tradiční anketu. Kdo z vás někdy udělal nějakou HTML stránku, vytvořil sám, přihlásil se prosím, děkuju. A kdo z vás někdy zkusil nějakou vizualizaci na mapách udělat, cokoliv. Dobře, díky. Ono tady ta otázka jsou taky legrační, protože se lidi ptají, jako kdyby to něco znamenalo potom. Jako kdyby se třeba nepřihlásil nikdo, tak ta přednáška bude samozřejmě vypadat úplně stejně, jako kdyby se přihlásili všichni. Protože jsem neměl čas dělat tady dvě různý verze, samozřejmě. Tak, úvod, proč tady vůbec sedět? Podle mě nejde o buzzword, protože ty datové vizualizace na mapách jsou zajímavý. Myslím, že to je velmi jednoduchý, to znamená, že když tady mám přednášku tu hodinu a půl tady si vysedíte, tak budete schopni něco prakticky udělat. Místy to bude i praktické, to znamená konečně budou ty výtky, že tady zatím nebyl žádný praktická přednáška v rámci tohoto bloku. Jsou to 4 kredity, což mě přijde hodně. Tam teda ukázka, že jsem taky získal 4 kredity zase pro pana děkana, aby viděl, že jsem expert, že jsem měl jeden semestr hezké známky na informatice. A ty znalosti budou spíš do šířky. Chtěl bych vám jako ukázat z různých oblastí věci, než do hloubky, protože by samozřejmě to bylo zbytečné. Za druhé, kdybychom se dostali do velké hloubky, co se týče kartografických věcí, tak byste mohli přijít na to, že tomu nerozumím, nebo bych se mohl ztrapnit potom na videu, takže radši budu kouzat po povrchu, tak abych se nestrapnil. Tak proč to má smysl ty vizualizace, no, proč jako opravdu si myslím, že je to část vizualizací, který se nekudají je hrozně jednoduše vysvětlit někomu ukázat, on řekne, je to hezký. Je případ, tady bylo před rokem, jsme začali, Matěj Holan začal bojovat proti hazardu v Brně, tu kauzu vám nebudu popisovat, to jste se slyšeli několikrát, prostě na internetu, jde o to, že vytvořili tabulku, kde byly brněnské herny, bylo tam zmíněno, která budova těch veřejných zájmů, jako jsou školy, lékárny, církev je v okolí a tím pádem ta herna tam nesmí být. Tak měli takovou hezkou tabulku, ale ti z vás, co někdy měli nějaké zkušenosti s novinama, tak asi tušíte, že kdybyste toto postavili do redakce Mladé fronty, tak vám to rovnou smažou, protože jako polemice nemají Excel na otevření tam, takže... Proto jsme vytvořili, nebo Martin mě poprosil tehdy a tím jsem se stal expertem, protože mu tady děkuju, protože byla moje první vizualizace. Aha, jo, to není taková vesnice. Vytvořili
Stažil jsem aplikaci právě úplně jednoduchou vizualizaci toho brněnského centra, kde byly ty herny zaznačeny taky. To mám úplně, ty data pocházely z té tabulky, herny jsou ty červený markery, co tam jsou, a ty zelené kolečka jsou místa, kde ta herna být nesmí z nějakých důvodů. Takže tohle mapou jsem potom jako ty stejné data, co ukázal ten Matěj tou tabulkou, tak jsem udělal tady tímhle. To se potom poslal do novin, do Mladé fronty, kde už teda byli schopni i v Mladé frontě dnes, i v MF Mladá fronta byli schopni s tím pracovat. Vydali na základě toho článek, kde právě tu naši mapu překreslili a chytli se toho. Od té doby vlastně s tím už Matěj potom dál pracovat, dali jsme mapy další, vznikly další mapy, které bylo podobně, k tomu ještě možná tam nějaká zmínka. Ale tady vidět, že prostě jenom jednoduchou změnou ta práce mi trvala třeba, nevím, 2 hodiny. A myslím, že po konci tohoto předmětu, nebo tohoto dnešního bloku, byste měli být schopni tady tohle udělat taky, tak najednou ty noviny byly schopny s tím pracovat. Udělal se z toho kauza a už to potom frčelo. Jsem se smál týka na pečaku, že v Praze, kdo to ty šperkařky vždycky tak maskají a funí do těch mikrofonů, už to chápu, že to není tak jednoduchý, do toho nefuní. Cíl. Cíl na konci této přednášky dneska byste měli být schopni vizualizovat vlastní data, pochopit, kde tam ta obtížnost je, co má to, co si třeba myslíte, že je těžký, kde ve skutečnosti těžký není, a naopak věci, které berete automaticky u těchto věcí, tak nejsou úplně automatický. A bude tam i pár takových teoretických vsuvek, které by vám potom mohly v nějakých hospodských diskuzích, když už vás nebude bavit se o tom, jestli si uvízíte loket nebo co na těch otázkách, tak si bavit o tomhle. Tak snad se k tomu na konci dostaneme. Nejdřív ještě pár pojmů takových, jenom rozdělení, infografika, datová vizualizace a datová aplikace. Já tady k tomu nebudu moc mluvit, protože potom poslední přednáška v rámci té vizualizace informací je Tomáš Marek, který právě tady tyhle pojmy bude rozebírat mnohem podrobněji. K infografika vám řekne za 2 týdny něco Adam Hrubý, pokud zrovna se probudí ten den ve správnou hodinu. Infografika jsou takové ty hezké věci, kde těch dat není zase tolik, je to důležitý spíš jako tím grafickým zásahem a my s tomu vyjímat nebudeme. Jo, je to krásný, ale většinou ty data zatím jsou takový pochybný a podle mě to není jako důležitý. Hlavně vám, jakožto studentům třeba tady na fieldě, tohle ničeho moc není. Ty datové vizualizace můžou být mnohem praktičtější pro vás. Další taková oblíbená vždycky po volbách dělají tady tohle. A tím se taky dostaneme první praktické ukázky, já jsem vždycky praktické ukázky uvodil obrázkama šťastných lidí, že konečně se dočkáte těch praktických věcí a v tom doporučuji taková vsuvka od jinut. Zkuste si hledat na Google někde obrázky šťastných lidí, no, tak i potom zjistíte, v jakém šedém světě žijete, protože se nikdo tak neumí radovat hezky. Takže první ukázka byla úplně nejjednodušší věc, co jde udělat, jednoduchá vizualizace typu těch volebních, co jsou. Tak začí si dát naviky, jako vždycky nutně najít podkladovou mapu. Když najdeme mapu krajů, je normálně na Wikipedii, často ty mapy se dají sehnat, tady ty jednoduchý. Já si tady někdo najít to, ale to nemůžu. Tak. Aha, jak to zmenším, tak tady na tom, aby byla vědět celá to, nebo je to jenom část toho. No, magická klávesa, pište si, print screen, je na každé klávesnici, zmáčknu print screen, otevřu si další magický nástroj pro grafické profesionály, to malování, dám Ctrl-V jako vložit, mám tam mapu a teďka český blíček, vyberu si barvy a vizualizuju. Úplně jednoduchá věc, stačí mi tomu 2 klávesy. Mám k dispozici první mapu. Takže jako první praktická věc, protože teď jen jsou úplně jednoduché, vidíte, že tam nebylo vůbec nic, prostě malování má každej, klávesu print screen taky, často se třeba dotýká nevidějí, čemu slouží ani, a CTRL-V známá věc, kontrol cizí, kontrol vlastní, a je to tam. Takže to byla první praktická otázka, že ta infografika jako v té základní formě jde úplně jedno, že to si bylo za půl minuty bylo hotové, a to jsem ještě hledal ten datový vůbec jako tu mapu pro to. Tak druhá věc. Už jsou ty datové vizualizace, to znamená, že máte nějaký data, které ve větším počtu na mapu. Tohle třeba ukázka, co dělal tady váš spolužák Tomáš Boudal, dělal 3 Brno, 2 jako kontejnery na plast, myslím. Takže to už jako věc, že má člověk nějaký širší množinu dat a chce jenom vizualizovat. Tak tomuto se budeme věnovat tady v této přednášce. A poslední věc jsou ty mapové aplikace, kde už teda kromě toho, že vizualizujete nějaký vlastní data, tak ještě potřebujete mít nějakou funkčnost navíc. Máte tahle aplikace, třeba ty data i sbírá od těch lidí a podobně. A vychodí, když ty data vy nemáte, aby ta aplikace vám je sebrala, nebo ta vaše webová aplikace,
tak to už taková legrace není. To samozřejmě tady za tu hodinu a půl se nenaučíte a pravděpodobně ani za, jako, za dvě hodiny, ani za tři hodiny. Ale to není vůbec nutné, protože třeba pro vaše práce závěrečně nebo takhle tohle vůbec jako není nutné. Musíte dát jeden na Google nějaký dotazník, ale důležité právě ty data potom zvizualizovat. Tak tomu se budeme věnovat tady hlavně. Teďka bude takový krátký teoretický úvod, abyste si jako, když jste na té univerzitě dozvěděli něco teoretického, protože z toho to nejde, budou vyvíjet jenom pojmy, to jsou ženicové systémy, mapová zobrazení. Ne, že bychom to potom dělat potřebovali, ale tak pro zajímavost. Já na tohle oblast nejsem moc expert, protože to je jako spíš pro kartografii, ale po mně tady v bloku expertů bude Petr Přidal, který tady tímhle věcem rozumí mnohem víc, takže kdyby vás tady tohle téma zajímalo, tak než mě se spíš potom ptejte ho, protože já bych se jenom zesměšnil mojí odpovědí pravděpodobně. Souřadnicové systémy to určitě znáte ze zeměpisu, ze střední a ze základky. Jsou nějaké ty severní šířky, délky, východní, západní, anebo ty GPS souřadnice. To jsou ty klasické čísla, co nám dává třeba GPSka, a to jsou právě důležitější, třeba Google, s nima, Google mapy s nima pracují. Bude se malá ukázka, jak tohle zjistit, tady tyhle informace. Takže na seznamu na mapy.cz je to jednodušší překvapivě než na Google, najdu si místo, co mě zajímá. Čuknu tam pravým tačítkem a dám přidat vlastní bod. V tu chvíli se mi tady vpravo zobrazí souřadnice toho místa, můžu si přiknout ve třech různých tvarech, přičemž ani jeden není v těch GPS souřadnicích přímo, co používá Google, což trošičku komplikuje. Ale to nevadí. My budeme spíš pracovat s Google mapama obecně. Tak se odhlásím. Důležité je, že všechny věci, co tady budu ukazovat, tak nutné, abyste měli Google účet. Znamená, nemusíte mít Gmail, ale musíte si založit ten Google account, to znamená svázat si nějaký svůj libovolný e-mail s Google, abyste mohli používat, protože spoustu těch věcí potom, když tady budu ukazovat, tak hezky přihlaste se podobně. Tak, v Google je zajímavá věc, že tady to, abyste si jednodušším kliknutím zjistili, že souřadnice to nejde, musíte se teda přihlásit. A musíte si tady dole taky maličký odkaz, vlevo dole, laboratoř MET. Tam si můžete aktivovat některých funkcí, které jsou teprve vývoji, které nejsou k dispozici pro všechny. A právě mimo jinými je tam i ukazatel zeměpisných souřadnic. Tady stačí ho aktivovat. A v tu chvíli, když vám v tom kontextovém menu, co má pod tím pravým tlačítkem, přibývá nová položka, umístit ukazatel souřadnic, který vám tam šupne. Přesně ten ty GPS souřadnice. Takže toto je způsob, prostě pokud byste třeba někdy potřebovali GPS souřadnice nějakého místa, tak tady tohle je nejjednodušší způsob. Samozřejmě toto je jako dobrý, třeba potřebujete něco v přírodě najít, někde prostřed paloučku, abyste tam něco udělali, nevím co. Ale kdybyste třeba takhle chtěli zjišťovat, nevím, 15 ulic nebo 15 domů v Brně, tak by to bylo docela oprus, protože byste vždycky museli přesně ten dům najít, potom tam kliknout a obsat si to. A proto existuje služba, nebo má tady Google, nebo obecně ten proces se jmenuje geocoding, kdy vlastně nějakému objektu, reálnému třeba právě dům nebo adresa, dohledáte ty GPS souřadnice. Slouží k tomu několik nástrojů, jsou většinou právě napojený přímo na Google. Já tady mám nějaký gpsvisualizer.com/geocode. Napište si, bude to v písence potom. Kam napíšete z adresu, dáme třeba Arne Nováka, jedna Brno. A rovno vám to hodí takovou kartu, kde máte ty souřadnice rovnou napsané. Když potom potřebujete třeba najít kvůli nějakým osobem ukazovací dál, když budete potřebovat ty souřadnice, třeba kvůli práci s tím mapovým API, tak tohle je nejjednodušší způsob, jak to udělat. No, nesnažit se to tam lovit v té mapě ručně, protože to je opravdu zároveň, to není tak přesně, nejlepší je tady napsat adresu a rovnou si obsat souřadnice. Takže to je ten geocoding, to jsou přesně ty souřadnicové systémy, teda na té úrovni, co jsou samozřejmě tady potřeba. Protože jich je spoustu nějakých dalších, je to mnohem složitější. A vlastně co toho celého týká celý studium kartografie na přírodovědě, tak proto tady nechci jako zjednodušovat. Zjednodušil jsem to už dost. Mapová zobrazení, to je další problém zajímavý, který třeba nejčasto uvědomujete, že vůbec je, ale jako, že asi víte, že Země je geoid, někteří aproximovaný na nějaký elipsoid, a my všichni víme, že Země je koule, to nám všem stačí. Takže si musím představit Země jako pomeranč a teďka ten problém je jako tu kůru dostat do roviny. Když se podíváte na mapu, tak to je prostě v rovině, když se podíváte na Google Maps třeba, to je vlastně to velký čtverec, jak tohle dosáhnout. Když to zkusíte jako s tou kůru, tak zjistíte, že vždycky musíte někde naříznout, někde ji splácnout, někde ji roztrhnout a podobně. To prostě nejde. Jo? Zkuste si z toho obalu toho pomeranče udělat čtverec nebo obdělený, jak to má Google.
No to se používá právě různý typy zobrazení, to, co používá Google a to, co používají další mapové aplikace, tak je zobrazení jménem Mercator, který právě dosáhne toho, že ta mapa je nakonec tomu obdélníku. Jsou s tím samozřejmě, toto jako není pro ty vizualizace nic důležitého, protože je spíš taková ta zajímavost pro vás, ať jste chytřejší o něco. Dochází tam samozřejmě ke zkreslení, potom se, když to udělali s tou kůrou, tak zjistíte, že někde musíte jako víc natáhnout, než byla původně. Takže některé prvky na té mapě působí jako stejně velký. Třeba jako nejznámější věc s tím Mercatorem je, že Grónsko je stejně velký jako Austrálie, nebo dokonce ještě větší. A Evropa, jako tak lidi berou, že ta Afrika, co se tam vlastně řeší, to je dvakrát Evropa, to jako rekolonizujeme, když tak, to je v pohodě. Ve skutečnosti Grónsko je asi třetina Austrálie jenom, takže srovnajte tady tohle, to je ten reálný poměr velikostí versus toho, jak se to jeví na té mapě na Google. Tam jenom byste si uvědomili, že v dnešní době jak už nežijeme jako v těch atlasech papírových, že ty zobrazení byly různý, ale jeden přes tady ty mapy od Google a podobně, tak nám se jako dochází takovému zkreslení ve vnímání toho, jak jsou velký různý země proti sobě. Jo, nebo další věc. Když se ten celá západní Evropa dá se do Afriky, tak zabírá jste Kongo a Angolu. A je to. Tady je ta adresa, co tam je napsaná na boku, aby mi nezabírala tu vizualizaci, tak je zábavná adresa, kde právě ten člověk srovnává a tak na sebe pozicuje různý země, takže člověk zjistí, že Německo, to je jako velká země, že máme velký Německo, velkou říši, tak je ve skutečnosti celá jenom polovina Texasu. Jo, podobný další věci, že Británie je stejně velká jako Madagaskar, ten malý Zéland, co se klečí vedle Austrálie, tak je ve skutečnosti stejně velký jako celý skandinávský poloostrov. Podobně. Jako je to doporučuju to k nahlédnutí, jako samozřejmě prakticky to není vůbec, ale je to zajímavý, takže o to je zábavnější potom. Dále už do toho nepůjdu, pokud vás tady ty zobrazení zajímaly, přečtěte si tady tenhle komiks od ISKCD, kde tak humornou formou jsou ty další zajímavý, buď bizarní, nebo jenom používaný zobrazení popsány, anebo ta Wikipedia, ale samozřejmě tam ten mnohem nudnější, jsou tam různý vzorce a podobně, ten XKCD podle mě na základní orientaci úplně stačí. Nám teda bude stačit to, tady v rámci těch našich vizualizací prostě nebudeme to řešit. Máme nějaký mapy, jsou nějaké mapové podklady a my s ní budeme pracovat dál, na nich budeme stavit ty vizualizace a to, jak vznikly ty mapy, máme si to roztažení jako Mercator, jestli něco větší, menší, to je nám jedno, jak říkal tam Vachek Serepes. To jsem si musel říct prostý slovo, abych zase tady popíchnul kabinet kisku a mohli se psát blog prostě, to nechci tady mluvit prostě. To, že to není žádný buzzword, žádná novinka ty datové vizualizace, že to má prostě historii, že to není něco vzniklo s počítačem a tady ukazuje případ jako asi nejslavnější těch mapových vizualizací z roku 1854, kdy v Londýně řádila cholera, bylo to ještě v době, kdy oni nevěděli, čím je cholera způsobená, mysleli si, že to třeba nějakým špatným vzduchem nebo nevím, tím, že člověk hřeší pravděpodobně. A nějaký tamnější lékař, John Snow se myslím jmenoval, začal ty případy úmrtí v tom Londýně v nějaké té čtvrti z toho, nebo kde to bylo, dávat do mapy. Tady není, možná to nevidíte, ale tady ty černé tečky jsou úmrtí. K tomu tam dal ještě zajímavou věc, dal tam další věc, to byly pumpy, vodovodní pumpy. Tady jedna, tady jedna, tady jedna, tady jedna. A zjistil právě, že naprosto nenáhodně se ty markery, jako ty mrtvoly, kupí kolem nějakých konkrétních pump. To je zejména tady tahle v tom středu úplně. Tak. A tím postupně došlo jako ke zjištění, že cholera se přináší kontaminovanou vodou. Je tehdy byl nějaký problém, když dělají tu kanalizaci, že to prostě sváděli nějak, nevím, přečtěte si na Wikipedii, tam je tam hezká stránka. Já jsem o tom viděl už předtím, ne, že byste přečetl chtěl na Wikipedii. A to je vlastně první takový půd, co se používá, co se udává v datová vizualizace na mapách. Už teda, jak vidíte, 150 let starý, to má jako tvrdí, doufám, že to bude tvrdit, že to je nějaká novinka, jakože Google mapy začíná vydat markery, ale je to inovativní obor, dynamický kolektiv, tak ne. Prostě už v silně nedynamickém gentlemanském kolektivu v roce 1854 tohle dělali a nedělali jsme žádnou vědu pravděpodobně. Tak, přichází další praktická otázka, jak kdybyste byli dneska ten John Snow a řádila v Brně cholera, tak jak byste na to mohli jít, protože samozřejmě asi byste dneska už těžko zháněli papírovou mapu, to nikdo neumí. Hlavně to zbytečný středovní čmrka. Takže to je praktická ukázka nástroje Google My Places. Tak, zase musíte být přihlášení na Google, bez toho to nepůjde. Najdete si to oblast, která vás zajímá, máme třeba Brno. Tak, a tady je magické tlačítko Moje místa, angličtině to je My Places, kde si vytvoříte mapu, klik, pište si zase postup. To je 2012. Tak, upravdu. Teďka právě jako říká, že nic se nezměnilo, ale tady nahoře přibyl takový malý nástrojový pultík, kde si kliknete na ty markery, musíte do té mapy začít hned sázet.
takže tam třeba umřel, tady někdo umřel, tady někdo umřel, a třeba taky. Dá se s tím pracovat i dál, můžete jako ty markery měnit, takže když třeba tam umřel kůň, tak tam dáte ikonku koně, můžete k tomu psát popisky a vzniká tím krásná jako mapa, přesně jako měl on, akorát, že vaše je interaktivní. Výhoda tady práce s těmhle mapama je, že můžete přizvat další lidi, že znáte ty nástroje od Google, vždycky můžete kolaborativně tam přizvat další kamarády. Tu mapu můžete někomu ani potom psát odkaz, klasicky můžete ji si vložit do vlastní stránky. To je úplně jednoduchá věc, prostě jenom klik, tři kliky a můžu dělat kompletně kopii toho, co dělá ten člověk v tom roce 1854 na pracně. Že jako první opravdu praktický nástroj, když se nebudu prinskry na malování, je Google My Places. Dá se to využívat třeba v té jednoduché formě, co jsem viděl, jsem se s tím potkal. Potkali jsme jeli předloni do Budapešti, tak na geosurfingu mají mapu takhle udělanou jako kolaborativně lidi tamnější, místní, kteří vlastně informují ty cizince, co tam jedou, kam tam mají jít na jídlo, kam se mají jít napít a kterým třeba částem se mají vyhnout, že tam je nějaký geto, takže asi tušíte, jak to by mohlo vypadat tyhle mapy. Je to zajímavá věc a jako se prostě není ta práce, ta IT práce není žádná, prostě důležitý jsou ty data, to a někdo to musel napsat a zadat tam, jo, ale jako IT práce na tom je nula na tom. Tak, další ukázka, co jsem dělal já, komu patří jižní centrum, to jsem dělal jenom screenshot, to si číslem nemusel si nějaký politiku, to nikomu se nezajímá, byla vizualice pro noviny, aby viděli, že jak se má tady už 100 let posouvat nádraží o pár kroků dolů, tak ten jeden z důvodů tam jako, že to není úplně nezjištěný, je, že ty pozemky všechny to, co tam bylo tvořit ten bulvár, tak patří jako na firmy, které jsou napojené na různé politické strany nebo na konkrétní lidi. Teď jsme dělali, jsem dělal pro Matěje Hlana takovou vizualizaci, kde potom bylo vidět, že oni ty data jsou schovány v katastru nemovitostí, v informačním systému, který se jmenuje Rostemle Maruška, ale je úplně blbej, protože se jde přes katastrální úřední, který to různě půlí tu oblast a podobně, takže si naraz nezobrazíte celou takhle část. Teď jsme to přepsali, ale toto právě celé quest třeba do mých vlastních řad. Teď jsme dělali hrozně pracně. Jo, dneska už vím, že tady tohle bych mohl udělat řádově jednodušeji. My jsme to dělali tak, že prostě Matěj jako opice, jak cvičená opice, ty data hrozně jako v mravenčí prací přepsal z té Marušky, si vyklikal z úřadnice, přepsal je do Google tabulky. A když Matěj jako opice to přepsal, tak já blbec jsem to potom jako zase převáděl do nějakých jiných databází, abych z toho dělal ten kód, který udělal ten výsledek. Jo, úplně zbytečná práce. Dneska už znám jako další nástroje. Trvalo to dohromady jako spoustu hodin, protože to bylo hrozně chybový. Ta Maruška, tam ty GPS souřadnice dává úplně pitomně, vždycky vidíte jenom jeden marker. Spoustu jako komplikací tam bylo, ale jako jsme to udělali. A já vám tady právě chci ukázat zase další šťastný černoušek, že to jde mnohem jednodušeji. Zase použijeme ty My Places, uděláme si další mapu. Jižní centrum. Tak a vlastně to já budu hrát toho Matěje, co klidně mohl dělat, protože místo toho, aby ty souřadnice jako překlikával, tak on si tady mohl vzít, jo, pravit, nástroj na dělání tvarů a mohl to plně jednoduše přímo okreslovat do jiné mapy. Protože on to nemusel jak trubka přepisovat, já to jako trubka jsem potom nemusel jako převádět do jiné databáze a něco s tím dělat dál. Úplně stejný, co já jsem tam potom jako dosáhl toho, že jsem ty oblasti různě přebarvil, takže stačí kliknout, volit si jinou barvu. Tak. No, teďka tady v Chrome zrovna nejde na to kliknout, asi tušíte, že na to kliknout mají, že jo. Nepůjde, to je jedno, a jde to. Jo, dá se s tím dál pracovat, můžete tomu dávat popisky, přesně to, co jsme tam potom měli, že si člověk viděl, na koho ta firma je napojená, nebo kdo na ní stojí, tak tady jde úplně stejně. Potom máte hotovou mapu, když to uložím, se kterou se dá pracovat prostě jako s klasickou Google mapou. Máte tam popisky, cokoliv. Jo, takže to, co jsme dělali, mi je fakt jako spoustu hodin, tak se dalo udělat za naprostý zlomek té práce. Takže je to věc, když děláte třeba jednodušší vizualizace, jenom že jste podívat na nějaký data rychle, nebo si připravit nějakou bojovou hru pro někoho nebo cokoliv, tak tohle, ten My Places je dost užitečný nástroj, ať je v tom Google trošičku schovaný a ne všichni o něm ví, že tam je nějaký takový. Já jenom k tomu jednu věc asi můžu. No. Tak oni ty Google My Places jsou stejně omezený jedním způsobem, a sice těch míst to může být maximálně 200 v jedný mapě, pokud se nevytvoří mapa z Google Maps. Mm-hmm. Jo, to je možné klidně, jako dělat přes toho více 200 míst, už by byl i podle mě docela otrava pro toho člověka, k tomu potom ukážu to řešení přes to Fusion Table. Jasný, no,
Jo, jako třeba já tohle omezení jsem nevěděl, protože jsem to ani nepoužíval tak, abych tam dal více k žestě. To dělá přes Fusion Table KML kód, který má v sobě, dejme tomu, 800 míst, tak se stejně v těch Google mapách, v tomhletom klasickém rozhraní, kde se tam člověk hlásí přes své jméno a dělá to na jejich stránkách, tak se tam vyjde maximálně těch 200. Dobrý, tak dobrý o tom vědět, byste jako něco dělali takhle narazili na tomhle limit, který jsem jako neznal, že tam je. Takže já když jako dělám ty větší věci, jak jsem dělám právě přes to API u sebe, tak je tam limit, takže si jdete pozor. Jako vím, že ten Google Fusion Table, ta vizualizace, co potom budu ukazovat, tak jako dovolí víc míst určitě, ale jako je možný, že tady tohle tam něco takového je. Takže dejte si na to pozor, více než 200 míst může vám dělat už potom problém tady s tímhle jako způsobem. Díky za doplnění. Tak, praktická ukázka teda. No. Ta věc, jako jak jsem tam psal v těch cílech, že bych chtěl ukázat ten poměr, jak je, že si lidi myslí, že prostě někoho něco napadne, co dělat s těma datama, někdy se žené ty data, potom jako probíhá ta IT magie. No, to znamená, pár několik lidí si řeknu, a to nemá cenu, jako asi bych tušil, co s tím, ale nemám žádného kamaráda, co mi to naprogramuje, nebo co mi jako umí někde s nějakýma nulama, jedničkama čarovat. A já si osobně myslím, že to je spíš jinak ten poměr tam úplně, že mnohem důležitější, když se něco vizualizovat jako nejenom pro legraci, ale opravdu by to k něčemu bylo, tak musíte jako vidět co a proč, co z toho má potom vidět. Potom věnovat práci se zháním těch dat, které nikdo jiný třeba před váma neměl, ještě protože jinak děláte jenom jako vystra, už tady byla, jako jasně, můžeme tady si mluvit si do své práce, předvizualizovat tu choleru v Londýně, ale je to taková jako samoučelná kompilační věc. Já vím, že často třeba ty závěrečné práce na některých fakultách tohle jako podporují, nebo to je častý, ale potom samozřejmě tohle neplatí. Jo, ta myšlenka podle Google je hrozně jednoduchá, prostě něco vás napadne, zkušu, tak není. To je ten nejtěžší věc. Jo, není úplně smutný znát žádný IT, naopak jako podle mě se omezujete tím, že přemýšlíte, jestli byste to vy zvládli udělat, tak, se, jako, tak je to chyba. Prostě přemýšlíte o tom, co s těma datama, jak je tam můžete dostat, co tam můžete třeba vidět potom za nějaký vzorce v tom, nebo k čemu by vám to mohlo být, a potom teprve začnete řešit, jestli to máte sami, abyste to na program nějak si naklikali nebo vytvořili, anebo jestli potřebujete nějakého kámoše, který vám s tím pomůže. Jo, to si fakt myslím, tohleto grafu, jak jsem tady měl, že to je ta menší část. Aspoň tady jsem se vždycky setkal s tím, co jsem dělal já, nebo co jsem viděl. Jo, nemyslím teďka ty vizualizace. Pokud si děláte ta hezkou infografiku, tak tam samozřejmě ještě přibývá jako velký díl na nějakého toho grafika, který to jako tak vyleští, dá tam ty hezky odlesky, efekty, stíny. Tam asi ukáže ten Adam, pokud se rozhodne, že to bude chtít ukazovat. Tak, nejdůležitější věc jsou teda ty data. Jo, kde získat data? Jsou to elektronické zdroje dat, buď nějaký předpřipravený, CIA má super World Factbook, nebo jak se to jmenuje, o každém státě spoustu dat, Český statistický úřad nabízí na svých stránkách spoustu databází všeho možného, webové služby různých dalších služeb, no jasně, webové služby dalších stránek, ne služeb, a sociální sítě, to je taková oblíbená, ty různý hračičky, tady nějaký ukážu za chviličku, jako Flickr, Twitter, Foursquare, všechny tady tyhle služby, mají nějaký geolokační tagy potom u těch svých dat, no a ten tweet byl, kde ten check-in proběhl, kde ta fotka byla vyfocená a podobně. To můžete ty nepřipravený datový zdroje, to má, potom tady spíš zmíním slovo scrapování, abyste viděli, že něco takového existuje, to je jako, když to máte na tom instituce, má třeba jenom na svém webu vystavený, v žádné jako nějaký čitelné podobě, tak to s tím musíte nějakým skriptem sklidit, tomu se říká hezké polizování datových zdrojů. Ale to tady jako jde přes rámec, tady to je hodina půl, to by nemělo smysl to nějak zakouzávat. A potom je oblíbený zákon, právě třeba Matěje, zákon 106 o svobodných přístupu k informacím, když si o ty data prostě napíšete té státní instituci a ona vám je musí dát nebo ji zažalujete. To je Matějův postup, jak se dostal třeba o těch hernách. Vlastně on ten seznam heren získal přímo od příslušných ministerstv nebo nějakých místních orgánů. A potom to si myslím, že jako nejzajímavější pro vás jako na humanitních oblastech. Vědá, když děláte ty vaše práce, ten váš ruční sběr. Vy máte nějaký téma, kterým se věnujete, nějaký historický třeba nebo cokoliv, ať už to je prostě mapování odpadkových košů na Výškovsku, nebo podchody na Adamovsku, nebo mapování Nepomuka v Tyrolsku, cokoliv. Prostě máte nějaký data, vám vznikají a vy chcete jenom zvizualizovat, abyste něco v tom viděli třeba. Když si sami ty data vytváříte, potom si sami zvizualizujete. Já tady, aby to nebyl asi jenom nudný text, tak ukážu pár obrázků. To já tam teda nebudu, to si vidíte, ukážu vám tady, jak může takový mapový mashup třeba vypadat, já to musím hledat pro ližiče. Tak. Je mapa od NASA, asi znáte taková ta, jako kde lidi svítí, určitě znáte legrační věc, že Severní Korea je vypnutá, Jižní Korea svítí.
Další mapa, zajímavá, je Facebooku, je to celé roku 2010, jsou to vlastně, co oni vydali přímo vazby kamarádů mezi sebou, prostě lidi, co se přátelí, tak mají mezi sebou čáru z toho města do města. A někdo udělal jako vizest, ten datový zdroj byly tyhle dvě mapy, a on je od sebe jako graficky odečetl, a vznikla mapa, kde lidi nemají Facebook. Jsou to vlastně místa, kde se svítí, znamená mají elektřinu, když mají možnost mít pravděpodobně Facebook, ale nepoužívají ho. Protože víte, celá Evropa zmizla, Severní Amerika zmizla, ale tady jako třeba to Rusko, arabský polostrov jako na Facebook moc nedají. Takže ukázka toho, že třeba nikdy nemusí datový zdroj mít vůbec jako nějaký jednotlivý položky, stačí dvě mapy. Jak jsem mluvil o těch sociálních sítích, teď mám taky někde mít, jednička to nemůžu najít. Jo, tady. Můžete si třeba potom vizualizovat svoje check-iny. Je tady věc, jak člověk běhá po mapě podle Foursquareu, protože jeho check-iny mají tu značku, kde jsou. Začít to potom pustit v čase. Vidíte svůj pohyb v různých dnech. Můžete vidět takový život třeba nudný. Fal, tranzistor, katány. Občas na nádraží do Adamu a potom. Twitteru, tady mám taky hezký video. Je to, jak bylo zemětřesení v Japonsku. Následně jsou nám taky vidět, já to ještě popíšu, teda ty zelení jsou nějaký, jedno z toho jsou tweety, druhý jsou retweety, jako z Japonska do Japonska, od té události, jako vidíte, najednou se začalo z toho Japonska střílet ven a celá ten svět začal si mezi sebou přeposílat. Tohle jsou věci, to jsou jako krásný, líbivý, to si neuděláte jako dneska odpoledne. Ani když budete dávat pozor, nebudete si zapisovat, co si máte zapisovat, tak tohle neuděláte. Co jde dělat třeba s Flickrem? Tak člověk udělal mapu, to je Praha. Červený body jsou fotky cizinců, modrý jsou fotky místních. Jo, takže se vidět, kde fotí místní, kde fotí cizinci. On na těch svých stránkách, tenhle člověk má těch měst jako desítky, tady podle toho stejného mustru. To znamená, kde, teďka tady pořádám tu adresu, to někam asi hodím, přesně si jak měl napsat. Srovná jako použije jenom čistě API Flickru, vzal si z toho data, podívá se tam, nevím, jaký tam jsou formáty, zjistil, kdo je cizinec, kdo je necizinec, udělal tady tuhle věc, takže jste viděli, že ty data jsou. Ale pořád si myslím, jako, že nejlepší zdroj dat jsou to, co si sami nazbíráte někde. Tak. Můj tip, samozřejmě, používejte Google Doc, pokud nemáte nějaký super tajný vládní data, protože už jsem zažil několik takových projektů, na kterých jsem pracoval, kde se potom po mailu přeposílali takové ty tabulky potřítko verze 1, potřítko verze 2b, 4d, poslal jsem vždycky jako na 10 adres a takým tím, a teďka to doplňte, prosím. Vrátil se zpátky jako 10 různých souborů, v každém byly různé úpravy a už jim nikdy nedá dohromady. Jo, ten Google je super v tom, že se tam dá jako kolaborativně přizvat kamarády nebo vaše nějaký spolubadatele a pracovat jako s jedním dokumentem. Fakt jako mnohem lepší, než se snažit to někde pitlíkovat Excelu u sebe a snažit se to potom přeposlat e-mailem. To je jako totální takhle, že pokud byste si pokud aspoň jednu věc tady z toho dnešního bloku měli odnést, tak používejte Google Doc a ne Excel. Ne jako kvůli práci s datama, kde chcete jako nějak sbírat, protože s tím zaděláváte, jak vám tam přijde nějak další člověk, tak dělat to v tom Excelu je jako peklo. Žádný Dropbox a podobně vám nepomůže. Ne, Google Doc, pokud to není fakt něco tajného, samozřejmě nutný jako trošku přemýšlet o té podstatě dat a mít na paměti, že jako to není úplně v tu chvíli jako u vás ty data, že jsou někde pryč. To je další praktická ukázka. Tentokrát ta cholera už právě trošičku víc. Ona je docela otrava, kdybyste jako dostali se těm záznamům. Měli jste třeba nějakého kamaráda, který sbírá ty data o těch mrtvých v Brně a měl bych třeba 200. Jo, tak v tu chvíli přes ty moje místa byste tam museli jeden podružím otravně naklikávat. Takže můžete právě využít té druhé věc, co jsem říkal, jsou ty Google dokument, založím si normálně tady spreadsheet. Já jsem si vygeneroval 200 mrtvých v Brně. Tak, to je 200 adres z Brna. K tomu jsem si dal 200 počtu lidí, kolik v tom domě umřelo. Ono to je trošičku jako umělý příklad, protože většinou, že když tam někdo umře ta rodina celá, tak je to už potom jedno, ale jenom aby tam dala sloupečky, protože já s tím si ukázal něco dál. Jo, takže takovým stylem třeba, kdyby vám v tom pracovalo víc, tak můžete ty data sezbírat a říkat si, super, mám data, a co dál. Tom, já se ještě pojmenu ten dokument. Tak,
Kromě těch jako dokumentů prezentace, tady ještě ten table v závorce beta. Je to právě ten Google Fusion Table, který je spolu lidí třeba nemusí znát, je právě jako velice silný nástroj na vizualizace dat. Můžete se podívat, jak nahrát tam dokument z počítače nebo novou tabulku, nebo právě využít jako datový zdroj ten, ty dokumenty, co máte už vytvořené, takže já použiju tu choleru Brno. Klik, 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 doufám, že jste si napsali všichni, abyste se potom neptali. Můžete si potom vybrat, který z těch tabulí, jako těch sloupců tam chcete dostat, nebo chtít všechny. Tak, on automaticky rozpozná, že v tomhle sloupci je adresa, to znamená, podle toho, že tady objevuje pravo ten globus. Pokud by se vám to nestalo, což teďka se mi stalo zrovna poprvé, že to udělal automaticky, ve všech mých přípravných pokusech to neudělal, tak ta tabulka bude vypadat takhle, když to nepovede samo automaticky, tak tam nebudete mít to žlutý kolem toho, takhle. To je normální stav, do kterého jsem se tím vždycky dostal, do dneška. Tak přes Edit, Modify Columns si nastavíte, že v tom sloupci adresa je typ ne text, ale location. Tak, v tu chvíli tam šupne to žlutý kolem toho a potom si už kliknete jednoduše na vizualizovat mapu. Teďka počkáte, on musí právě provést ten geocoding, o kterém jsem mluvil, že ke každé té adrese musí dohledat tu GPS souřadnici. Takže já jsem tam dal původně, jsem měl 500 těch míst, ale to už trvalo dost dlouho, tak jsem to potom radši skoro odnul jenom na těch 200. Já jsem měl 100, teď netrvalo tak dlouho, ale... Tak, teďka si nám to dovizualizuje, bohužel jako neudělal automatický zoom na místo, kde ty data jsou, ale to nám nevadí, prostě se na to Brno proklikáme. A víte, že prostě těch 200 dat, které bych přes ty MyPlaces tam dával, prostě mi několik hodin, nebo hání, tak dlouho ne. Kdyby to otrava, tak víte, že cholera postihla Řečkovice, takže my jsme tím docela v klidu. A tady to nás to nezajímá. A víte, že tam je jako rovnost vizualizovaný. Což je jako bez práce, že se sehnali ty data, třeba ta nejtěžší práce, prostě sehnat, kde ty lidi umřeli, ale ta samotná druhá věc má kde, abych v tom viděl nějaký vzorce, potom zjistil, že třeba se šíří z Řečkovic. To už prostě mám zadarmo. Jo, můžu si dokonce jako tam konfigurovat, jako funguje klikání a to, že vidím, kolik lidí tam umřelo na tom místě, všechno. Přes konfigurovat ty styly, zajímavá věc, píšte si můžete zvolit, jako, jaký tam bude ten marker, jaký tam bude ten obrázek. A hlavně zase prostě úplně bez práce si můžete nastavit tady přes ty blíky, je to si to rozdělit, že do třeba tak do 5, do 10 úmrtí, tam chcete mít červený kolečko a od 10 do 100 žlutý a třeba když tam bude jako fakt byla nějaká pořádný masakr, je to třeba modrý. Jo, a ještě musíte samozřejmě zvolit, který ten sloupeček se má, jako, který ten, podle tyho se ta barva bere, že my chceme to úmrtí. On to přepočítá, změní. Tak víte, že si prostě úplně zadarmo si získali mapu, kde se vidět, když si dáte ty barvy nějak rozumět, samozřejmě tyto barvy jsou jako nesmyslné, to je jako obecně, jako samozřejmě barvy mají nějaký spektrum, takže byste dalo říkat obecně, jako která barva je větší jak druhá, ale není to prostě přirozený spektrum, jako člověk to nemá zažít, že třeba žlutá je více jak fialová, nebo naopak, já nevím. Takže lepší použít spíš barvy třeba jako světle červená, nejvíc červená. Ale víte, jako, že práce na tom nebyla žádná. Jsem klik. To můžeme tam taky ty klasický, hezký. Tak hezký. S tím. Tak. Jo, práce nula. Takže to je Google Fusion Table. Rovno máme další praktickou ukázku. Víte, že to si na internetu jsou šťastní všichni, že pan Stodola je tam až slepý, prostě jsou šťastní, všichni jsou šťastní. Je to krásné. Tak, mám tady konkrétní věc, byla to vizualizace Guardianu, co udělali z dat, který unikli v Afghánistánu. Tak, to udělali oni tady tohle. Jo, je to v čase, jsou to uniklý data o výbuších nějakých těch domácích sestrojených náležích,
spolu s tím, kolik bylo obětí, z jakých řád jsi civilistů, spojenců podobně. Víte, jak to tak vybuchuje? Různě. To nás tak jako nezajímá, protože to je samozřejmě to už jako zase sofistikovaná věc, tou časovou osou není nutné řešit. Ale mají tady jako dobrá věc, když já nějakou vizualizaci těch dat, tak dejte k dispozici v rámci celé vaší práce ty data. Ať si potom dokoliv tu věc může vyzkoušet taky. To vy něco vytvoříte, jako oháňte se tím, dívejte, tady máme krásný, jako to, jak to sedí přesně do té naší hypotézy. Dokud nedáte ven ty data, který jste, na kterýma to stojí, aby se někdo to mohl taky zjistit, ověřit si ty data, udělat tu vizualizaci taky, tak je taky maličko, jako stojí na vodě, to je hezký, ale. Jo, tady přímo mají, jako, že si můžete stáhnout data do toho interaktivitou. Já to tady nebudu propíkovat, nebudu to stáhnout, protože to má asi 8 mega. Já jsem to stáhnul už doma. Je to prostě obří balík dat, co uniknul. Já jsem si ho ještě, aby to nebylo tak velký, já jsem si ho trošku promazal, jenom jsem promazal sloupce, aby jsem tam měl jako souřadnice právě a nějakou datum třeba. Jo, důležitý je, že jsem tam nechal sloupci s těma souřadnicema a můžeme právě zkusit nějakou základní vizualizaci si s těma datama udělat sami. Já se vrátíme do těch Google Doc. Tak, zase tady. Tentokrát ji založíme nad datama z počítače, to má, nebudeme to přenahrávat na těch toho zpěčí, to bylo zbytečný. Tam jestli to nenahrál už předtím někdy někam, čeká, dobrý. Mám tím všechno. Tak, máme to tam, můžeme se podívat tady, protože bude to všechno importovat, protože když je tady hodně, což tady je, tak mu to bude trvat, ale to nevadí, myslím, že to dá vizualizovat už v průběhu. Ale přes, přes to zkontrolování těch sloupců se tady dá zjistit, jako, že právě on pozná, že ty dva sloupečky jsou, jako jedny jsou délky, druhé jsou šířky. Když to dáme na mapu, jako jednoduchý klik, tak mám hotovo. A pokud byste se tím datům dostali, musíte obří balík dat, tak stačí jen jako přes tři kliky. Samozřejmě není tady ten časový rozměr, není tady rozlišení toho, co je co, ale se, jako, pokud by člověk chtěl, tak je schopný tady přesto přes nějakou třeba kategorii nebo přes nějaké kyblíky to rozdělit, tak aby aspoň třeba různý typ té události měl různou barvu. No, jako, jde o to, že tam říct, člověk se tady vizualizaci chce věnovat, tak to neudělá za 10 minut, to je ten základ. Jako, potom to musíme věnovat po času víc, ale víte, jak ten základ není složitý, musíte si dát nějakou tady heatmapu, víte, jako, kde to fakt vře, že když potom jako pojedete na dovolenou semka, to není takový problém, jako kdybyste jeli semka, podobně. Jo, takže vidět, že ty data, když někde jsou na internetu, jako Guardian je nabídl, tak si dělat vlastní vizualizaci a potom s ní pracovat je opravdu jednoduchý, takže není třeba to nějak bát. Tak, přichází hlavní věc, to je ten nejtěžší kalibr, když už prostě ani ten Fusion Table nestačí, moje místa nestačí už kvůli různým omezením, co tady zmínili kolega, že prostě jsou tam limity na kde co a ta funkcionální opět, tak prostě přichází to API, taková magická zkratka, myslím, application program interface, který vám nabízí jako nějaký rozhraní pro tu vnitřní složitost toho systému, jako jsme mluvili jako hodně laicky, protože to samozřejmě nepamatuju, jak by to, kdybych to řekl odbojeně, kdybych chtěl. Ale vy si chtěl třeba ty mapy, jo, si, jako, si tušíte, že proti musí být jako hrozně složitý geografický nějaký systém, se všechno, aby ty zobrazení tam všechno fungovalo. Ale vy abyste s tím mohli pracovat navenek, jako přes to API, tak právě vám vystaví jenom pár nějakých funkcí, pár nějakých dílků, že ty vám si pracujete a který jako na pozadí samozřejmě rozloží do celého složitého systému, ale vás to nezajímá. Vy máte k dispozici jenom těch vašich 5 nebo 10 nebo 100 jako dílků, skládačky a s tím si nějak poskládáte, jak budete chtít už. Tak. Jsou tady dvě jako hlavní, nebo co se používají API pro Českou republiku, třeba Bing v Čechách moc nefunguje, jsem to určitě zkoušel na Facebooku, když si dáte nějakou venue, nějakou stránku, nějaké české třeba restaurace, kliknete si na tu adresu, tak skončíte na zobrazení Evropy. Protože vlastně není schopný, jak to má ten Facebook, ten s tím PSČ, to rozpoznat. Takže podle mě výhody některé jsou takhle, někdo proti tomu může protestovat, asi tady jméno seznamu, já se tím stojím. Jo, prostě seznam, ano, je to český, je to hezký, ale. Prostě dokumentace je, ale. Prostě ke Google jsou další stovky stránek dobrovolníků, nějakých nadšenců, všechny problémy jsou víceméně vyřešeny. Jako jediný problém je, že Google má jako zpřísnil licenční podmínky,
To znamená, že si můžete zobrazit, myslím, nějaký 25 000 zobrazení té mapy denně, když to máte na svých stránkách, ale nepsal jsem tady jako položku, protože pro to, co vy s tím možná budete dělat, tam pravděpodobně, tak tohle není limitující faktor. Jo, a můžete si třeba všimnout, že Foursquare, myslím, před minulým týdnu, už od minulého týdnu přestal používat Google mapy, přešel na Mapbox a OpenStreetMap právě kvůli tomu, že tam to licencování, ty cenové podmínky byly mnohem přijatelnější pro to větší množství. Takže já vám, co vám tady budu ukazovat, tak budou právě Google mapy. Jestli zajímá jako seznam API pro mapy, mají ho zdokumentovaný, jako funguje to, ale nebojte se toho, já si osobně myslím, že práce s tím API není o moc těžší než práce prostě s grafama normálně v Excelu, jako když děláte koláčový graf, že taky vám to tehdy zabralo nějaký čas třeba pochopit, tohle je jako další level. Já si osobně myslím, že každý vysokoškolák má mentální kapacity na to, aby se to naučil. To neznamená, že to musí umět, nemusí tomu trvat samozřejmě hodinu, může mu to trvat dlouho, ale měl by to umět, no, měl by to být schopný se naučit, když to potřebuje. Jo, ten bojím efekty dáný z toho, že člověk má pořád taky ty programátory, ty hackery z těch filmů, jak tam má nějaký ty nuly a jedničky podobně. Ale tady tyhle jako ty mapové aplikace, nebo to práce s tím API právě, má, ne ty mapové aplikace příliš chcete vyvinout, ale že si musíte jenom pracovat, tak jsou na mnohem vyšší úrovni toho programového kódu, než nějaký nuly a jedničky, než nějaký přepínání, nějaký elektronek, přeháním, neexistuje taková věc. Je to mnohem jednodušší, prostě jedete takovým tím copy-paste stylem, co dá úplně bez problému vyvinout. Se stejně skládají puzzle, to je úplně stejný. Tady byl takový malý jenom malý tři dobré rady. Angličtina je základ, prostě a vy jste na fieldě, že máte jen starořečtina, latina, ne, to vám nepomůže. Používejte Google, jste na Google, když si dáte víceméně Google Maps tutoriál, nebo jakýkoliv problém, tak už byl pravděpodobně vyřešený. Jako nepředpokládám, nechci vás nějak podceňovat, ale myslím si, že nenarazíte na problém, který by někdo neřešil před váma. A potom se magická zkratka funguje ve Firefoxu a v Chrome, určitě nevím, jestli v Internet Exploreru je CTRL-U, která zobrazí zdrojový kód stránky. Za chvíličku to ukážu, co tím myslím a čemu je to dobrý. A tam teda té věci se říká marker. To je taková specifický slovíčko, já jsem si uvědomil, že ho používám už doteďka, neřekl jsem, co znamená, ale předpokládám, že to znáte, že to už někdy viděli. Tak, další praktická ukázka, tentokrát na to API, na taková trošku delší. Ale právě chci ukázat, že to není těžko. Připravím si, tady měl, úplně prázdnou HTML stránku. Ještě všichni jste říkali, že většina vás se přihlásila, že někdy něco takového dělala. Mám tady HTML stránku, která je jako úplně prázdná, nic v ní není. Takže se kolik, že překvapivě nic nezobrazí. Dám si to Google Maps. API zajímá nás dokumentace, zajímá nás ta JavaScriptová část a nejjednodušší je přes code sample, prostě učit se příkladem. Jako vy nemusíte, není vůbec nutný, abyste s tím pracovali, abyste pochopili tu podstatu, co je zatím. Jako samozřejmě to je to dobrý, pomůže vám to vyřešit spoustu problémů, ale když potřebujete něco rychle, když víte, co chcete udělat, tak to není vůbec nutný znát. Prostě. Jako bys nějaký sprostý slovo, ale už jsem jedno řekl a nechci říct další. Sample, prostě. Máte tady krásně rozdělení, co jsou právě věci, které já jsem se vám jako nejsou tolik příkladů. Vysláte prostě nejjednodušší mapu, když víte, že máte mapu přes celou stránku. Jako, jak to asi udělali? Použiju právě magickou zkratku CTRL-U a zobrazí se mi zdrojový kód té stránky. Co udělám? Kontrol cizí, kontrol vlastní. Zobrazím si tu mapu, kterou jsem předtím prázdnou. Mě to teďka zafunguje, když jsem to takovým zcizil. Jo, já jsem tady máš špatnou cestu. Tak. To je pohodě, to znamená, když tam to nebude fungovat, tak tam napište HTTP. Tak, mám mapu, jo, ale řeknete si, že to vás nezajímá takhle, že chcete vidět fieldu. Váš úkol je udělat jako sofistikovanou vizualizaci okruhu 150 metrů od filozofické fakulty. Tam třeba nevím, ze střechy dohodíte kamenem. Já chcete vědět, koho všechno můžete trefit. Tak první, co musíte zjistit, když se to podívám, tak tady jako, co jste dělali nějakou stránku, tak to jsou nějaký styly, to je jedno, a tady je nějaká asi ta magie se odehrává. To vidíte, že to všechno popsané jako naprosto anglickýma jednoduchýma slovíčkama. Asi, kde asi určím centr té mapy? Že by to byl centr? Tady jsou nějaké dvě souřadnice. To asi budou ty GPS souřadnice. Já to zvětším. Vidíte to i vzadu, že na další spadě výkaz větší, nevím proč.
Dobře, nebudu teda řešit. Takže použiju, co jsem tady už ukazoval předtím, nástroj na zjištění GPS úřadnice pro dané místo. Dám si tam Brno, tady mám ty souřadnice, skopíruju si je. Tak. Děcka, ještě se budou koukat chvilku, jak pracuju. Tak, vidím to. Ha, problém. Jako, mám si teď fildu zaměřenou asi, ale jsem hodně vysoko. Tak co s tím uděláme? Tak co by tak asi mohlo být? Tak jako ne žádná 0 jednička. Prostě vidím tady zoom, tak tam nějaký číslo, jako zkusím změnit. Tak tam dám třeba 5. Tak to je špatný směr, tak dám třeba 15. A je to. Jo, ještě chci blíž, dám 17. Víte, prostě naprosto jenom zkoušením, vzal jsem si jeden konkrétní příklad, který tam visel, a jenom změnou těch věcí, co v něm jsou, prostě naprosto jasně na první pohled viditelných, o co jde, tak si s tím zkouším. Samozřejmě, když se mi to nepovede, tak dám další magickou věc, jo, CTRL-Z zpátky, nic si nerozbijete tímhle nikdy. Jo, to je jako velká věc, nemusíte se bát, že vám, smaže jako bakalářka vedle toho nic, prostě maximálně si odzoomujete do Afriky a zase se vrátíte zpátky, to je prostě jednoduchý. Takže řekli jsme si, jako, OK, tady někde je filta a chceme tam dát ten marker, tu značku. Takže se si dáme ty dema, najdeme si tady nějaký, kde první si vyskytne marker, tady marker simple. Vidím, že udělali přesně to, co chci taky. No, nechci mít v Austrálii, chci mít na fieldě. CTRL-U. Tak toto známe, že jo, to je ta mapa, to by bylo minulé. Aha, a tady nějaký marker. Něco se týká marker, vidím napsaný marker, skopíruju to a uvidím, co se stane. Kontrol cizí, kontrol vlastní. Jsem tady jste v tom nemotechnické pomůcky pořád tak nadšený, už po těch týdnech, co jich znám. Tak tady ta jedná věc teďka, si dajte pozor, že tam všude jsou nějaké ty pozice, tak oni tady mají nějakou proměnu, to teďka prostě vlastně byste tady nechci řešit, vám to dám odkaz na takový jednoduchý tutoriál, kde tohle všechno ty kroky se projedou mnohem líp, tam si řekne, tam chce skopírovat tady tohle. Když někde pozice, tak tam dejte tady tenhle kus kódu, do kterého se dávají ty souřadnice. Jo, není to teďka ideální, dal byste to mnohem líp, ale to je jedno. Tak tady vidíte, že přidává nějakou mapu, že zkouším, dokud to nebude fungovat. Zobrazím. A je to tam, jo, kouzlo. Je tam, a když jsem to najedu, tak to mám nějaký popisek. Co se asi, teda ta věc, část toho kódu asi bude řešit tady ten popisek. Asi tady ten fielda. Jo, kouzlo, je bez práce. Jdeme dál, poslední ten úkol, co jsme tam chtěli mít. Jo, čas ještě je dobrý. Bylo tam mít to kolečko. Takže se hledám. Hledá tady. A tady na začátku. Jo. Udělali tři kolečka. Najdu, co tam asi může být kolečko. Tady vidím, že mají nějaký kolečko tady napsané. Zvětším, tady napsáno. Že asi se tvoří nějaký kolečko, který dostává nějaký options. Jo, vidím, že options je tady tohle. Teďka berte, že prostě, jak jsem říkal, že byste měli být schopni tohle jako pochopit. To neznamená, že tady jako uvidíte, že si, aha, to je jednoduchý, já si sednu odpoledne počítače, celý to udělám. Jo, to samozřejmě jako jistý studium tam je, abyste jako tuši, aspoň malinko věděli, co kopírujete, abyste si ušetřili to trapně, jako nefunguje a takové to zoufalství, ale víte, že prostě jsou samý anglický slovíčka, není tam nikde žádný prostě magický čísla, žádný magický příkazy, prostě se pak skládá jako puzzle. Tak tady vidíte nějaké možnosti prostě barvy toho kroužku, síly a podobně, zase center. Co by asi center, to by asi to místo, kam to má, kde to má být. Tak tam dáme tu fieldu, tak, a rádius bude poloměr, tak tam dáme třeba 100, myslím, že to je metr. Tak. A je to. Jo, vidíte, že prostě jenom tím, že jsem si skopíroval cizí kouský kód postupně, který jsem si tam našel, v té jako bohaté dokumentaci, nebo v tom jejich, v té ukázce, těch seznamů ukázek, tak jenom sletením těchto věcí jsem byl schopný dát dohromady jako, jak se budete představit, že jako tu mapu heren, jako s nějakým jejich rozsahem třeba okolo, byste byli schopni vytvořit. Takže trvalo by vám docela díl, protože byste to dělali ručně, dali byste tady tenhle kód, byste pod sebe skopírovali třeba 100krát, abyste tam dali 100 různých souhranic, i když to jde dělat líp programátorsky, to je jasný, ale pokud děláte jednorázovou věc, třeba pro vaši nějakou práci, tak nějakou efektivnost mi vyprdnou, to je jedno. Prostě učil se ti prostředky, udělám tak, aby to fungovalo a zdarec. Jasně, strávím tím třeba 3 hodiny místo 1 hodiny, bude to nudná taková ta práce cvičené opice, co jenom přepisuje jako kusy kódu pod sebe, ale to nevadí vůbec, jako, to nikoho nezajímá, vy nebudete jako v uvozovkách programovat nebo lepit na krásu.
vám jde o to, aby ten výsledek byl takový, byl takový, jaký chcete. Jo, což dostanete i tím naprosto jednoduchým bastlením, to je jedno, jo? Není žádná soutěž krásy v pohodu tady. Jde nějakým takovým podobně jednoduchým způsobem. Když mám třeba nějaký formát nebo nějaký dokument v těch Google Documents, kde jsou longitude a latitude, dejme tomu 500 obcí někde, tak je nějaký jednoduchý způsob, jak tyhle těch všech 900 obcí z toho souboru, kde už jejich pozice je, dostat tam. Hele, já to asi teďka nebudu popisovat, abych se s tou potom pobavil o tom, jako jde, protože ty mapy hazardu, co jsem dělal, nebo tu vizualizaci, bylo přesně takhle dělá, náš měl databázi a vizualizoval jsem to, ale nemá teďka si cenu, abych to říkal pro všichni, že to bylo na chvilku. Koho to zajímá, odpověď na otázku, jak když máte v Google dokumentech třeba 900 opcí a nechcete použít ten Fusion Table, ale právě tady tohle API, tak jak na to, tak vám řeknu potom, jo, ale teďka si do toho nebudu zabíhat, protože to je podrobně, ale to trošku mimo, ale řeknu ti to potom. Tak vrátíme se zpátky. Našim dětem, jako problém je, co potom lidi často vnímají, že když se jako s tím naučí pracovat nebo to lepit, tak se začnou brát jako nějaký boží nástroj úplně, jako že to umí všechno, jako že umím s tím pracovat, umím si udělat mapu, to začnu dávat všude. Jo, na tohle vám asi něco řekne potom předposlední přednášce Pavel Nigrin z Computeru, který má přednášku na téma, jak to nedělat, nebo respektive to nepoužívat, a to je přesně ono, se skončíte padně. Když to začnete dávat úplně všude, jako do té myšlenky musí patřit i to, že to má smysl dělat. Když najdu nějaký data, tak jim dát na mapu, jako dívejte, můžu dělat s mapou, to je samoučelný. Mám tady takovou jednu reklamní střelku zase do sebe, dělali jsme hezký kulturní portál Kliše Brin, kde tehdy jsem se s tím jako naučil čerstvě dělat, tak právě na titulce byla velká mapa těch podniků, že člověk se mohl podívat detaily kulturně, jak se tam dějou. A to přesně ten případ. To nadšení moje z toho, že to umím, mě úplně zaslepilo a dál jsem naprosto nesmyslný prvek, protože když jste v Brně, v centru Brna, jak ty podniky tam jsou, tak asi neznám nikoho, kdo by se rozhodl, že bude radši na koncert než do divadla, protože ten podnik je o 100 metrů blíž mu. Jo, to je jako nesmyslný postup, jak to nefunguje. Vás jako zajímá, co chcete vidět, pak samozřejmě jako detailu podniku, třeba tu mapu, že ta je dobrá tam mít, aby člověk viděl, jako kam jde. Ale že by se člověk v Brně rozhodoval, kam půjde, podle toho, že ta Falk jako má, to je moc daleko, já půjdu na skleník, protože nemusím jít za rokovém bagéru, to jako je nesmyslný postup. A navíc, když tam tu mapu máte, to se mi potom zdržuje, je tam zbytečně ruší to, tam ještě jako blikalo různě. No, teďka na té nové verzi už to není. Když jsem to dejte pozor, no, podobně jsme dělali s nějakýma brněnskýma nesehnutí, chtěl dělat mapu iniciativ aktivistických a srpsků, měli vize, že dají mapu, kde budou všichni aktivisti napsaní, kdo se s kým jako páře, a to se nejde, jsou nesuměřitelné data, někdo se tady bývá celým Brnem, někdo ulicí, někdo čtvrtí, a jako dát to do mapy, tak vznikne jako neuvěřitelný jako maglaj z dat, který jsou k ničemu. Oni, jako, ano, bylo by to hezké, ale ani z jedné ze tří cílových skupin by to k ničemu nebylo, takže jako na to si dejte pozor, ať to nepřeháníte s tím. Potom tady mám takový mix jako posledních věcí, co jsem při té přípravě ještě našel nějaký hezký vizualizace nebo věci, které jsou zajímavé a nikam se mi nepovedlo napasovat, nebo jsem neměl čas, chtěl jsem jít spát, abych je někam pasoval, tak je tady projedu, takže se mi přijde škoda, protože ještě čas je i pro případné otázky. Jo, tady vám ukážu teda adresu třeba, jak vypadá jeden z těch tutoriálů na ty Google Maps, tutor. Spot, kde prostě jedete 35 kroků, se vysvětlení, o co jde, naučíte se trošku dělat s tím JavaScriptem, postupně přijdete k práci s těma mapama, když to proklikám, myslím, že to projde pomalej. A opravdu taky to náhodný, prostě udělíte tohle, to přepíšete z jedné strany na druhou, pustíte si to, vidíte, co vám to udělalo, změníte si tady něco, třeba přepíšu číslo, změnilo se to překvapivě. To má získat takový hřiště, že vlastně si tu stránku ani nemusíte vytvářet u sebe jinak počítači a řešit tyhle věci, ale prostě přímo v prohlížeči si to s tímhle hrajete a ta aplikace vás postupně v 35 krocích nabádí a provede vás všema těma věcma, co to API nabízí. Má práci s markama, s událostmi, s různýma těma kontrolníma prvkama, které si tam můžete říkat, si tam chcete a ne. Tady nebudu samozřejmě procházet, ale pokud vás někoho zaujalo, tady tenhle určitě projeďte. Je to teďka úplně nový, jako na zdráku tom psali si předevčírem. Předpokládám, že to bude novinka. Myslím, že to jako hodně dobře udělané, jsem si to prodlikával předevčírem, že doporučuju. Na písemce nebude, ale... Tak, hezká věc, když máte data, máte ještě daný do času, třeba jako vzniká další osa. Tohle je projekt z Anglie, kde mapovali za posledních 10 let
všechny bouračky, to ještě není ta hezká věc, jako tady si můžete to pustit v tom čase. Jo, tady někde poběží. Tak to hezky tak pulzuje, samozřejmě to je věc, kterou si vy nevyrobíte asi, ale můžete jako přemýšlet, jako, že by to není, jako vyrobit to není tak těžký, když máte ty data. Kdyby jako někomu z tohle hodilo, tak... Jo, tak to hezky tam pulzuje. Můžete si tady pustit i pro různý města, to tady mají zvlášť, pro Londýn, a pro další ty větší města, takže pokud vás to někoho zaujalo, nebo máte třeba kamaráda, chcete vědět, jak bydlí náročné oblasti, nebezpečné. Se bude více v noci. Další hezká věc, co se jako data, které jsou veřejné, jsou třeba o pozici letadel a jejich další údaje, tedy se prostě hotová věc, nějaký flight radar, který má Evropu, tak, který mapuje všechny letadla jako ve vzdušném prostoru, co jsou. U každého z těch letadel si můžete na něho kliknout a vidíte, odkud kam letí, v jaké výšce, jestli tím pádem přistává, nepřistává, jako je to hezký, ale... Jo, ale je to právě ukázka toho, jak se dá třeba vydotávám, že ty bodyčky data získáváte. Myslím, že třeba dopravní podnik pražský nabízí nějaký takhle výstup dat, takže potom je možný dát mapu, kde vidíte online pozici třeba tramvají a trolejbusů jako v tom daném městě. A pravděpodobně to je taky obnovujete, jak to mají oni. Další hezká věc. Jako opačná tom, co tady dělali, že máte ty data, ale nemáte tu, není mapa žádná pod tím. Taková jako spíš opticky hezká věc. Jako, představte si, že máte jen ulice, ale není pod tím ten podklad žádný. Někde jsou taky bizarní města, které ani nepoznáte pořád. Zajímavá věc, mají diakritik v doméně. Potom jako další, co se jako, z mého pohledu toho spadá, jsou takové ty satelitní snímky. Tady samozřejmě jako tam potom to získání dat je úplně to nejtěžší, protože mít aktuální satelitní snímky nebo nějaké letadlově, to není věc, kterou vy si uděláte sami doma. Ale často se používá po povodních, je to takový to český, že si sedíte v tom Falku, říkáte si, mají stadion, nemají stadion, mají stadion. Potom si sedíte do transistoru, říkáte, mají domy, nemají domy, a jdete si do toho svého jako vyhřátýho bytu. Je to takové jenom legrace, okolofobí hřiště není. Jo, i pro Japonsko tohle bylo udělané, ale je to jako hezká věc, můžete se dojmout takým tím stylem, ale pravděpodobně nic dalšího neuděláte potom. Poslední, co bych vám tady chtěl říct, je jako zajímavá platforma pro jako mapová, která zabývá i sběrem dat takového crowdsourcovaného novinářství, je Ušahidy. To jenom řeknu, že to je, že jako nebudu moc tom ukazovat. Funguje na tom prostě jo, hotová věc, kde nabízí jako mapu aplikaci, hotovou, kde si můžete dávat nějaké svoje vlastní kauzy nebo cokoliv, prostě objekty, dá s ním pracovat, komentovat, je podobně, že děláte nějakou novinářskou platformu, chcete udělat nebo nějaký právě řešit kauzy v nějakém lokálním místě, tak máte hotový nástroj, že jako pro ty z vás, co nějak jsou zajímavé, to vás zajímá, naše město, nebo byste tam chtěli rozjet nějakou takovou tu Prague Watch, Brno Watch, cokoliv, tak už je jako velice zajímavá platforma, je to celý se zadarmo, no spoustu věcí. Zajímavost, Česká televize teďka udělala krizovou mapu, na tomhle zprovoznili, že jsou byly nějaký povodně, nebo vlastně povodně, žádná jiná velká krize nám tady nehrozí. Tak právě můžou nastoupit takový ti jako lidi jako novináři a začít s tím pracovat sami. Že je to dělali třeba loni, myslím, aktuálně, nebo udělali prostě zpřístupnit svoji Facebookovou zeď a všichni lidi tam mají to zpravodajství, které oni potom používali, no, používali Twitter pro toho. Humorná věc, Česká televize to samozřejmě chopila tím správným českým zmaštěným způsobem a udělalo to tak, že ta krizová mapa nefunguje a bude fungovat, až bude krize.
Takže teďka vlastně nikdo, kdo chce se podívat a zjistit, co by tam mohl dělat, tak to nezjistí, nenaučí se ovládat a bude se učit ovládat ve chvíli, že bude ta krize, což chci vidět někoho, kdo prostě na té střeše a teďka mu plhou ty zvířata pryč. A on se učí používat už ahejný platformu kvůli tomu, aby mohl něco napsat. To je třeba jako naprosto pokažená příležitost. Myslím, aby tam teďka nějakou jako cvičnou, humornou, krizovou situaci, toho zombie nebo cokoliv takového, co nikoho nepokouří. Ale lidi se s tím sami naučili postupně v nějakých seminářích třeba pracovat, kdyby náhodou, potom bylo potřeba. Tak ne, oni to čekají tak, jako, že to vůbec nefunguje, jestli to nějaký hesla, potom se to dá na půl. Fakt mě zajímá, jestli někdy v budoucnu by tohle naskočilo reálně, jestli to někdo nějak použije. A už ani jako zajímavá věc. Potom teda poslední zdroje informací, kdyby vás zajímaly ty vizualizace, jako můj nejoblíbenější zdroj je tady ten Infosthetic, kde jako pravidelně třeba 3 roky nebo 4 roky, nebo to běží 3 asi. Dávají pravidelně jako různý datový vizualizace. A to je jako, nejenom ty infografiky, jak víte, jako, že dívejte, to je hezký, ale i právě ty konkrétní, které stojí na nějakýma reálnýma datama, s kterými si můžete pracovat i vy sami. Že můžete to mít jako inspirace, nebo jako zdroj dat, jak jsem si psal, prostě zdroje dat jsou jedna z zdrojů, kde jsou ty elektronické, když potřebujete natankovat. Ale rád si myslím, že pro vás jako ve studiu je nejúžitečnější ty vizualizace, ty založené na vašich datech. To je právě to, co můžete dát navíc. Čím vy vykoupíte to, že ty vaše vizualizace třeba nebudou tak krásně jako ty jejich, ale ty vaše data budou unikátní a tím pádem jako to vytáhnete nahoru. Jo, samozřejmě tam možná ještě bude ten Adam za 2 týdny, tak vás naučí dělat takové krásné věci, ale i kdybyste to třeba minuli, tak můžete použít ty vaše data. No. Tak, no, na závěr, svého závěrem bude to, podle mě, teďka z toho, co jste viděli, z těch několika 6-7 praktických ukázek si myslím, že byste měli být schopni jako jednoduchou mapou vizualizaci 100% poskládat, jestli na jste nedávali pozor a 4 kritici nezasloužíte. Ale důležité jako je přemýšlet o tom, co chcete vizualizovat. A ne zabrat se technikou, to je jako jednoduchá, relativně v té jednoduché fázi, ale já takhle asi na sílu. To je jako si poznáváte někdy z vás, to je nejlepší bakalářská práce nejlepšího primátora, který má na 3 stránkách vyjmenované všechny části městské s mapkou. Jo. To je nesmyslná mapa vizualizace, která samozřejmě zabírá místo, aby teda splnil ten minimální rozsah aspoň. Takhle nedělejte. Jo. Prostě nedělejte to samoučelně. No, to je úplně zbytečný a poškodíte si, když tam třeba měli 2 věci, jako, že jednu samoučelnou a jednu tu pořádnou, tak si jako poškodíte tu druhou. To fakt vidíte, když to má smysl. Tak, konec za mě. To je můj e-mail, to je můj Twitter, můžete mě sledovat, ale nic tam nepíšu, takže to je k ničemu. Sedím ve Falku často, klidně, kdybyste měli jakoukoliv otázku, co vás právě máte tu myšlenku, co tam bylo, máte ty data, nebo tušíte, že ty data dali získat, ale nevíte, jak na ně si sáhnout, jak je v uvozovkách olíznou, tak mi napište, nebo se můžeme, nebo mě oslovte v tom Falku a já vám s tím pomůžu. Kdybyste měli nějaký konkrétní problém, nebo třeba chtěli nasměrovat, že vás to třeba zaujalo, to práce s tím API, a tady měli byste konkrétní problém, že máte nějak data, potřebujete nějak přetransformovat nebo nějak zvizualizovat, tak mi určitě napište, tady tahle jako oblast baví a jsem rád za všechny jako možnosti, kde to můžu jako nějak vyzkoušet na tom. Matěj mě sice zásobuje průběžně, ale čím víc toho bude, tím líp, takže se fakt jako nebojte. A to je jako z mé prezentace všecko, a teďka dávám prostor pro diskuzi. Takže jestli máte nějakou otázku, zajímá vás něco tím slidem, co jich zaznělo, anebo něco úplně bokem, tak se klidně zeptejte. Ano, tradičně čím se koukají dole, abych je nevyvolal. Dobrý, tak jestli nic nemá, tak můžu vám pustit, kolik je ještě dokonce, můžu vám pustit 15-minutový video, já se vlastně nevám asi, nepustím vám ho. Je to vizualizace jaderných výbuchů po druhé světové válce z roku 2000 a hraju ještě písničku, protože každá země má svůj tón a tak dochází takovým hezkým, ale musím se vám představit, jak to hezký, kdybych vám to ukázal, protože to tady nemám, nebo jsem to tak měl udělat. Takže není diskuze. Tím pádem, prosím, na internetu. Ale to, ale já ho najdu. Já ho teda, tak, video jsem našel, bude to asi bez zvuku, protože jsem si řekl, že zvuk nebude, takže mi ho nezprovoznili, ale to nevadí. Možná to trošku uslyšíte z toho notebooku, taková jako hezká věc, má to asi od roku 45 do roku 2000, jak jednotlivé země dělali jaderné výbuchy po světě, po jednotlivých měsících.
třeba tak je. Tam dole je ten counter jako absolutních čísel, to tam pravda. Všechno, že kdo tady chce, tak si ještě dokouká na video, a kdo nechce, tak ať už klidně jako jde, nemusíte teďka sedět, takže se bojíte odejít a vedají koukat ještě na 30 let výbuchů. Díky teda za pozornost jinak a snad něco vizualizujete.